Čej, tak teď jsem hrozně vystrašený. Já jsem šel, kámo, chtěl jsem se vyjsát, natočit vodu a musel jsem rychle, jsem šel, kámo, do kuchyně. Chcel jsem do umyvadla, natočil jsem si vodu, furt jsem chcel, začal jsem pít a já jsem chcel a do toho jsem pil, to znamená, že ze mě vyšla kutina, zároveň do mě furt šla a já jsem byl, kámo, vystrašený, že jsem vytočil nekonečný kruh, že tam, kámo, budu navždy staknutý, že budu furt chcát.